Dobré ráno, odpoledne i večer, podle toho, v jakou dobu se zrovna díváte. Mé jméno je Pixel a já vás vítám u hry Half-Life 1. Tato stařičká hra od Valve, která v podstatě započala úplnou tu slávu největší, když prostě vyšel ten první Half-Life a taky to zajistilo samozřejmě úplně snad nejlepší střílečku, co kdy vznikla, Half-Life 2, protože Half-Life 2 byla lepší než Half-Life 1, jen říkám. No a my si teďka tenhle ten skvost v podstatě připomeneme, ukážeme si, jak ta hra vypadala, jak se to hrálo a začneme novou hru. Je takový ten klasický základní, prostě to strašně připomíná tu nostalgii starou, když ty okýnka zelený disky vyskočilo a nabídlo vám to ty možnosti. Dáme si medium, abych nebyl úplný srap. Necháme to načíst a už jedeme. Vidíte, jak rychle ta hra začíná? To dneska už neuvidíte. No a právě jsme teďka v těch laboratořích od Black Mesa. Máme tady přednášku a tady máme vojáka. No tak Franto, jak se máš? Nikdo neotvírá? No blbý no. Nikdo mu neotevřel. No co by mě zajímalo, jestli ten voják potom zmizí, nebo kdybych vyšel v podstatě z textur a podíval se na něj teďka, tak jestli už mu třeba někdo otevřel. Chudák tam pořád klepe prostě. Pusťte mě dovnitř, prosím. Nemám se jako co dostat. A teďka nikdo neotvírá, úplný ticho na druhé straně. A máme první loading. OK. Takže v podstatě jedeme z ubytovny na třetím patře a dostáváme se někam kam si níže, teď jsem neslyšel, co přesně říkal a kamže to přesně jedem. Měl bych dávat možná trochu pozor na to, co mi říkají, jelikož teďka právě ze mě je vědec, takže měl bych být chytrý, asi počítaj s tím, že budu dávat pozor na to, co mi říkají. Ale to je jedno. Tyjo, koukejte na to. Pořádná americká raketa, takhle to vypadá pěkně. Jo. Koukněte na ty všechny detaily, prostě tamhle ten chlapek s tím vozejkem, s tou ještěrkou tam vůbec nemusel být. A oni ho tam dali, jenom pro ten hezký detail. A máme další loading, škoda trošku. Těch loadingů tam je vážně hodně, ale to vůbec není na škodu. Jediná věc, co mi na Half-Life 1 vždycky strašně vadila, byla právě ta základní jízda s tou... jak se tomuhle tomu říká? Ta věc, co jezdí, no prostě v tom, čem jedem teďka právě. Já jsem totiž úplný pitomec, abych si vzpomněl na to, jak se tomu říká. Nějaká lanov, no to není, nejedeme na laně, je to nějaká jednokolka v podstatě. To je jedno. Ale tohle mě vždycky strašně štvalo, protože to bylo vážně strašně dlouhý a bylo tam tuna a tuna, tuna kecání. Počka, vrtulník, koukejte tam dolů. Je tam vážně moc hezkých detailů, kterých si nemusíte ani všimnout, když nedáváte pozor a prostě můžete tady jenom tak stát a koukat se před sebe a říkat si jako ladidadidadida, prostě jedeme sem tam, exit, tady se něco taky píše. Bylo to prostě takový, buď jste dávali pozor a užili jste si to, nebo jste nedávali pozor a prostě jste tam stáli a koukali jste se do prázdna. No to by prostě zkazilo tu hru, že jo. Otevřič. Tam máme menší probikávání textur, ale to prostě je to stará hra. Musíte počítat s tím, že nějaký menší problémy tam byly, ale na to, jaký problémy mají dnešní hry, byla tahle hra úplně perfektní. Tam nebyly snad žádný glitchy, žádný chyby pořádný, který by nějak ovlivnili hru. Zatímco dneska pustíte hru, 20x propadnete texturama. Je to úplně úžasný. A další loading. To je jediná věc, co Half-Life tenkrát trochu... jel. OK, subjekt. Gordon Freeman. Muž, 27 let. Jeme teprve 27, to je úplně úžasný. Taky se vám pokusím ukázat jako i tu akční část, takže tohle bude jeden z těch zase let's playů, který budou trošku delší, že to nebude vážně jenom 15 minut. Ale bude to trochu delší, aby jsme se dostali do té části, kde se začne něco dít. Protože začátku tam budeme pracovat na tom reaktoru v podstatě a dokud to nebouchne, tak prostě tam... nebudeme mít žádný mutanty, vůbec nic, nebude se nic dít, takže to by byla nuda, to by bylo úplně o ničem. Takže budeme prostě muset počkat do té doby, než tam budou nějaký monstra, než tam budou ty zombie a headcrabové. Vy to znáte. Tak si počkáme, než předjedu dál, je to dobrý. Jako, řeknu vám to jednoduše, času máme dost, ale to záleží na tom, jak dlouho vydržíte koukat na mě a moje blbý kecání. Doufám, že hodně dlouho, protože od toho já tady jsem.
Tak. A něco se stalo. A další načítání. Už jsem se trochu lek, že se na ně hra úplně zasekla. Ale je to dobrý. Jak už jsem říkal, tohle to je vážně hodně dlouhá část, kdy prostě jenom nemůžete nic dělat, jenom jedete. Ale můžu vám tady ukázat jednu zajímavou věcičku. Když jste se rozeběhli až úplně sem dopředu a skočili jste naproti tomu oknu, jako kdybyste chtěli vyskočit ven, tak vás to odrazilo dozadu a udělalo to prostě takový jako... Počkat, ne, vlastně na druhé straně. Tady? Jo. Skočím dopředu a ono mě to kopne dozadu, protože si dám hlavou prostě od trop. Udělám takový jako... moje hlava. Bože, moje hlava. Zkusíme to ještě jednou, okej? Je to dobrý. Já jsem tady ten idiot, já mám být profesionální vědec a já tady skáču do stropu, abych si omlátil hlavu. Mám pocit, že americká věda se trochu v ten rok ztratila díky mně. Ale je to dobrý. Máme tady naštěstí vojáky, kteří se postarají o to. Všimli jste si, že celou tu dobu, co mluvím já, přeze mě mluví ještě ta ženská, a teďka přeze mě začne mluvit voják. Já tady nemám žádný soukromí. Děkuji pěkně. Tady máme takhle pěkného pána vojáka. Takový ten klasický v tom modrým tom. Samozřejmě musíme počkat, než nám otevře ty velké dveře. Mám trochu málo citlivou myš, se mi zdá. Moment. Dobré. To je úplně úžasný, mít na myši prostě tlačítko jenom zmáčknete a jede se dál. No problém. A najednou je citlivost perfektní. To před pár lety bych si na tohle ani nepomyslel, to jsem měl takovou tu malou kulatou šedou myš a prostě jsem to vzal jako má to dvě tlačítka a kolečko. Ty krávo. A hlavně nejlepší, já nevím, z vás to asi budou nejspíš pamatovat, ale určitě jste někdy měli myš s kuličkou a teďka ta kulička se dala vyndat a mohli jste si dělat blbosti s tou umělohmotnou takovou, ona byla taková gumová, s takovou gumovou kuličkou. Bylo tenkrát úplně úžasný. Teďka, pokud si dobře vzpomínám, musíme následovat modrou. Máme research. Musíme červenou, protože my jdeme do research části, že jo? Je to tak? Uhněte mi z cesty. Tady se prochází důležitý vědec. Další loading. Jo, tebe taky, Franto. Tady máme zelenou. Tady myslím se dalo zapnout mikrovlnka, nechat ji nějak bouchnout nebo či co? Nebo schořet? Ne. To šlo možná vlastně v tom datadisku, v tom novém remakeu Black Mesa. Ale můžeme si koupit plechovku, takže to je dobrý. Neměl bych možná dělat takový blbosti zbytečný. Koupíme si ještě tady plechovku. Jo, jasně, keci. Máme tady menší podivný záseky a mně se to vůbec nelíbí. Takže já se to pokusím vyřešit jenom. Mělo by to být dobrý. OK. Tak, potřebuji najít svoji skříňku. Backman, Laidlaw, Bond. Jo, nazdar. Wood, Freeman, tady je Freeman. Otevřít. Perfektní. Takže pár zbytečných věcí. A tady je fotka dítěte. Myslím, že dokonce to byla fotka dítěte jednoho z vývojářů. A teď si nejsem úplně jistý, koho z nich. Myslím, že to byl grafik. Moment. Aha. To bylo možná zase v tom Black Mesa, že jste mu měli podat toaletní papír, že povlastí, abyste mu podali toaleťák. Což tady vypadá nejde. Ale bylo to, to je vtipná věc. Máme first aid, můžeme se vyléčit ze zranění, který nemáme. OK. Ale já mám následovat červenou čáru. Rozhodně to byla buď červená nebo modrá, zelená. Zkusíme modrou. Jo, modrá to bude, protože to je jediná. Ale já vlastně tam nemůžu jít, že ne? Protože ještě nemám oblek. Takže stejně potřebuji... Jo, nazdar, Franto. Potřebuji si zajít zpátky a ten oblek byl někde tady. Tady vzadu byl ten oblek? Je to tak? Ne. Moment. Otevřít. Neumím. Co je? Někdo blokoval? Nemohl otevřít dveře. Ježiši. Jsem mu rozbil automat.
Můžete mi někdo poradit? Další loading. Ach jo. Otevřít. Počkej, to zase není ono. Jsme zase špatně. Já si tu hru vůbec nepamatuju. Ježiši Kriste. A toto není tak dlouho, co jsem to hrál. To je snad... Naposledy možná před měsícem. A tady máme prvního G-mana. Wake up, Mr. Freeman. Rise and shine, Mr. Freeman. Rise and shine. Půjdeme dál. Já se vážně v tom tady ztrácím. Dobře, tak pokud si dobře vzpomínám, což určitě ne, tak musím jít sem. Tady si říct vojákovi, aby mě pustil do... Nic? Ne. Já se v tom vůbec nevyznám. Taky mi nemůžete nikdo poradit. Vůbec nemůžete? Nemůžete mi prostě říct, kam mám jít, co? Vy si musíte hrát na to, že já to neumím. A pak mě to dole ve komentářích určitě všichni dokážete připomenout. Já jsem se snažil projít, ale jinak díky za spolupráci. Nic. Ach jo. Ok, tak jinam. Zpátky možná sem. A nedostanu se tudy ven, tudy se vracím zpátky, to není kam mám jít. Tohle to vám podle mě moc nepřipomene ten. To je jenom moje vlastní stupidita. Tady kazí tohleto video. Ale to je prostě, to patří k tomu procesu. Tady to je, já jsem akorát imbecil. Tlačítko. Tlačítko. Tak, fajn. Cože, testicles, co? Ne? Ne, to neříkal. To neříkal, na 100% to neříkal. Říkal, tam stojí další? Chudáci. Oba dva dostali průjem, to bylo nejspíš z toho špatného jídla. Vy to znáte, jak to funguje. Když nám začíná úplně zbytečně akční hudba, i když se vůbec nic akčního neděje, prostě du, a prostě vůbec my jenom běžíme. Ok, teď by mě měl pustit dovnitř. Jasné. Nemám vůbec ponětí, jak dlouho přesně to bude trvat, než se dostaneme k těm akčním částem, ale chtěl bych vám aspoň letmo ukázat ty akční části, abyste věděli. Abyste si vzpomněli v podstatě na to, jak to vypadalo tenkrát a jak to bylo úžasný. Jsem si jistý, že spousta z vás určitě ani Half-Life 1 nehrála a spousta z vás naopak zase ji hrála strašně moc. Vezmeme rychlejší cestu. Děkuju. Opatrně, všude je tady elektřina, to je takový nebezpečný, když se na to podíváte, tady prostě jen takové laser v trubkách. Ne. No jo, no a co? Fajn. Hlavně, že jsem to našel, to je důležitý. Kdybych to nenašel, tak bych byl pěkně v háji. Nemyslíte? Greetings, Mr. Freeman. Ok. Teď máme další věc, kde si poslechneme nějaký vědecký věcičky. Ale o co nám jde? O co nám jde, je tam ta věc za těma všema dveřma. Ok, my počkáme. Tohleto chceme aktivovat. Pokud nevíte, co to je, já sám pořádně nevím, je to nějaký. To bych musel poslouchat překlad, abych si vzpomněl na to, co přesně to je. Je to nějaký reaktor v podstatě, do kterého musíme zasunout krystal, aby jsme Ok. To vypadá bezpečně, hlavně když to všechno funguje tak, jak má. Já vlastně musím tlačítko. Kdyby se hodila nějaká taková ta výtahová hudba, že by to prostě začalo hrát. Jen tak, aby to trochu zlepšilo atmosféru. Strašně ponurá tahle laboratoř. Měli by tady někde viset takový pěkný obrázky s nějakýma vědeckýma věcičkama. Tak, děkuju. Jasně, puste mě dovnitř. Hej, epileptický. Můžu mu způsobit epileptický záchvat pomocí baterky? Tak ne. Puste mě dovnitř, prosím.
Potřebuji tady ukázat ty důležitý aspekty té hry, abych připomněl ostatním hru, ale oni mě ignorujou. Jasně. Jak mimochodem, já vám tady nebudu ukazovat žádný velký příběh, záběr z příběhu, záběr jakoby z těch všech akčních scén a takový. Já jsem tady od toho, jak už jsem několikrát říkal, abych vám to jenom připomněl. Takže já tady jsem, abych tu hru zahrál, vy jste se na ní podívali a já si zaspomínám, vy si zaspomínáte a možná, že do vás dokonce dostanu i k tomu, abyste si tu hru znovu zahráli. Protože o tom tohle to je. Abych vám to prostě připomenul z té nostalgické stránky. Jo, koukněte na to. Prostě Gordon Freeman musí být asi nejlepší lezec na světě. Jo. Jasně. Tak fajn, odkopte to tlačítko, ať můžu konečně něco udělat. Už jsem tady. Stačí, když mi otevřete tady tu krabičku, abych mohl zmáčknout tlačítko? Děkuji. To funguje? Asi jo. No a teď bych měl asi stýt nejspíš znovu dolů, nebo mám ještě počkat? Dobré. Ach, fajn. A teďka, co mám udělat, je vzít tuhle malou kárku, která mi tady teďka vyjede. Máme tady fázi 1, kde se pouští ten základní paprsek. A teďka dojde v podstatě ke štěpení paprsku pomocí zvláštního krystalu speciálního, který se mi tady vysune na tom vozíku za nějakou chvilinku. Stačí, když minutku počkám. Tak, fáze 2. OK. A teď by tady měl vyjet malý vozíček s krystalem v podstatě. No já nevím, jestli to je úplně krystal, ale má to tvar krystalu, má to podobu krystalu, možná to bude já nevím, něco speciálního. Když vám vědec řekne, že to nejspíš není problém, víte, že brzo umřete, protože vždycky je to problém. Tak, fajn. Jo, no a tady máme ten. Je to krystal. Nevím přesně, co to je, ale takhle to vypadá jako krystal. Tak, posuneme to dovnitř, základní fyzika hry. Jo, fuck, ne. Tohle to mě vyděslo. Když jsem úplně poprvé hrál tu hru, tak jsem byl jako, asi jsem něco udělal špatně. Lol, nope. Ale ve skutečnosti ne, tohle to se má stát. Já jsem jako malý si vážně myslel, že jsem něco špatně udělal a že jsem prostě to pokazil. A že to byla moje chyba. Teď už samozřejmě vím, že to tak není, že to v podstatě se mělo stát, ale tenkrát jsem byl prostě dítě, který si myslel, že ne, je to moje chyba. Fajn, jsme zpátky, je to dobrý, všechno je dobrý, sice všechno exploduje a právě, Zdar Franto, jak se máš? Oni teda ani jsou dostomilí. Ne. Tak fajn. A teď už by měla začít ta akční část, kde už se začnou objevovat zombíci a všechny tyhle ty věci. A tu si právě chceme ukázat, to je na tomto důležitý, ne jenom tak prolejzat prázdnou laboratoř, to by nikoho nebavilo, kdyby to měl takhle dělat několik hodin v kuse. Puste mě dovnitř, ježiš. Tak fajn. Jsem si jistý, že jsou v pohodě. Jep, to vypadá smrtelně. Fajn. Kam mám jít? Tady se mi, myslím, dalo nějako... něco. Ne, dobrý, vám se to otevře. Je to dobrý. Všechno funguje tak, jak má. Všechno je dobrý. Jak říkal ten vědec, nejspíš to není žádný problém. Otevři dveře. Ahoj. Tady jsou naši první headcrabové, který kdy uvidíme, a štěstí ještě na nás nemůžou zaútočit. To je super. Můžete...
Jasný, můžete, kdybyste mi tady... Na to přesně čekám, stačí, když půjdeš sem a aktivuješ tu snímač očí. Ne. Vždycky trvá 20 hodin. A můžeš... Nefunguje to, Franto. Pojď. Tak a teďka aktivuj. Aktivuj. No, děkuju. Hlavně když to trvalo 20 hodin. Au, ježiš. Au. Aha. Super. No a takhle se to nějako dělalo. Prostě jste počkali, až vám paprsek otevřel dveře. Je, nazdar. Budeme mu říkat Pepík. Čau Pepíku, nemám zájem. Ne, to je dobrý, to je dobrý. Nic proti tobě, ale prostě jako... Malý masožravý potvůrky nejsou zrovna moje věc. Však víš, nic proti. A tady máme první krovár. Konečně se to začíná podobat tomu, jak má Gordon Freeman v podstatě vypadat. Krovár v ruce a... A ne. Já, debil, jsem se musel jít podívat. A teď doufám, že mě to hodí někam úplně... Ne, dobrý, naštěstí mě to nehodil nikam daleko. Už jsem se lek, to jsem se trošku lek. Tuhle tu čas zpomalím, protože kdybyste poslouchali, což já myslím, že jste možná poslouchali a možná jste to neslyšeli, když jsem se na něj v tu chvíli podíval, tak mě oslovil prostě úplně klidným hlasem. A to tam teďka dám, ježíš, to tam teďka dám zpomaleně, úplně perfektní. Ej, umři. No a takhle se získala první zbraň. Just saying. Jako nemuseli jste to udělat, jo, ale... Koho by to bavilo, kdyby nemohl být trochu mrcha. Nicméně my půjdeme dál a budeme dělat, že... Že jsme nic neudělali. V podstatě já za to nemůžu, technicky. Tak trochu, možná, ale ne tak moc. Je dobrý. Umři. Nebudu zbytečně plitvat zbraň, dokud ti... jo, taky potřebuju docela možná i... Boomatchot! Boomatch! Automatický míření? What? Proč tam mám automatický zaměřování? No to je jedno. Okay. Vypadá to, že tady žádný zombíci nejsou. A rád bych, aby to tak zůstalo, ale no vlastně ne, vlastně mám chci... Ahoj. Vážně tam mám automatický zaměřování, To je zvláštní, jak tam mám to automatický zaměřování, doufám, že se to dá, určitě se to dá někde vypnout, protože dřív jsem ho tam neměl. A nevím, proč ho mám zapnutý. No ale to už je jedno, teď to vypínat nebudu, bych to tady zbytečně hledal a přenastavoval, což by nám ukradlo dalších pár minut z našeho krátkého let's play časíku. Hej. Je v pohodě, to zvládne. Vidíte, má to. Je dobré. No já za to nemůžu. Jsi dobrý? Pojde? No, je dobrý. Tak fajn, radši odsud vypadneme, protože tady to začíná být nepříjemný na mě, až moc nepříjemný. Pokusíme se dostat co nejrychleji zven, aby nás našli vojáci, což mi teda ve skutečnosti, kdo už tohle to hrál, zrovna moc nechcem. Ale to je v pohodě. Stejně musíme najít, aby jsme pokračovali dál v příběhu. Otevřít. Jasné. Je tady vážně hodně načítání, což je asi tak jediná nevýhoda. A jo, tady jsou vlastně tyhle ty. Můžete mi... Kudy se mám dostat ven? Viděl jsem něco... Jo, dobré. Tady je tenhle ten zmetek, co vysílá různé svoje vlnky, bůh ví co. O, ježiši. Teď jsem se vážně trošku lek. Jenom málo. Ne moc. Ale stačilo to na to, aby mě to trochu rozhodilo. Fajn. Hej. Zadělaný G-man. Ahoj, Franto. Tohle nebude Franta, budeme mu říkat... Jiřík. Omlouvám se všem Jirkom. A všem Pepům. A všem Frantům. Ale to k tomu patří. Ok, umři.
Ale jak už vidíte, tak už jsme se dostali k té akci nějaký, takže nakonec jsem v podstatě ukázal to, co jsem chtěl. V podstatě, jakž takž, v rámci možností. Jej, a teďka bych se tady tudy mohl dostat... Aha, tak ne, tak tudy ne. Aspoň, že tady mi ještě nedocházel pořádně kyslík. Nebo docházel? Je to možný, ale nevidím nikdo ukazatel kyslíku, tak si myslím, že ne. Odsaď jsem právě vylez. Ježíš. Tak fajn, potřebuji tudy doleva a ještě jedno dole. Jo, tady je. Nazdar, Franto. Zombíci budou Frantové. A okej. Okay. Franto s Pepou na hlavě. A okej, radši odsud vypadneme, než se to začne trochu hroutit. Mám to na médium, takže je šance, že bych možná i mohl umřít. Tohle je moje oblíbená část! Tohle to je úplně nejoblíbenější moje část. Tady to zapnete a takhle pěkně si slezete dolů. A teďka ty headcrabové začnou za váma skákat dolů a vy se jim musíte vyhejbat. A oni pomalu sklouzávají vždycky dolů. To je úplně nejlepší část. Koukněte na něj. A prostě skočí dolů, taková sebevražená ta. Hlavní je si jim prostě vyhnout, aby vás netrefili, protože to vás zraňuje samozřejmě. Musíte si dávat bacha na pepíky, vole. A okej. Okay. Je to celkem snadný, ale jako když jsem byl malý, tak mě to přišlo o něco těžší než teďka. A to asi takhle byla každá hra. Já si hlavně snažím dávat... A tady můžu skočit a vylečit se. Fajné. To je tak, když si člověk pamatuje nějaké ty věci. On se tam pak dalo když tak vyskákat, myslím i po těch bednách, ale... OK, nope. Oh, shit! Wow. To bylo celkem těsný tohleto, málem jsem spadnul dolů. Málem jsem... Na tohle jsem zapomněl, že tam vlastně ten most spadne. Takže to mě trochu zachytilo v nepřipraveném stádiu. Ježiši Kriste, moje nohy. No a tady už máme takové základní ty věcičky, kde už jsou i tyhle ty, jak se tomu v podstatě říkalo, no závěstní parchanti. Tak jsem tomu vždycky říkal, já tak tomu budu říkat furt. Vždyť je to úplně jedno, jak se tomu říká. Headcrab byl headcrab a teď mu říkám Pepa, no tak co. Horší už to nebude. Dobré, 69. Díky bohu. Jako mohl jsem dostat 70, a ne, 69. Au, ok, tak sorry, omlouvám se, je mi to líto, omlouvám se, strašně moc, je mi to fakt líto. Kamže mám jít? Ne, já sklouznu, ne. To by mě asi zabilo, co? To radši nic. No. Tak, a ještě se podíváme někam kousek dál a pak to asi pomalu nějakou ukončíme, aby jsme to zase neměli moc dlouhý. Protože mě se dá sníst vážně jenom na krátké příležitosti. Klid. Ne, vážně, uklidni se, neplivej na mě. Šajze. Dobrý, klid. To chce, zachovat klid. Je dobrý, je to v pohodě. On mi přece neublížil, že ne? Ne. Ok, tady se musí přeskákat? Nejspíš jo, vypadá to na to. Zkusím tady posunout tu ještě jednu bednu do toho. Třeba, abych si utvořil ještě jeden záchytný bod takový. Tak dělej, spadni do toho. Ok. A teď? Ne, já spadnu. What? Děláte si srandu? Normálně? Jako vážně? Neuplavávaj mi. Hele, to je, ne, teď jsem prodělal svoji šancu. Řekl jsem prodělal, ale chtěl jsem říct mnohem prostější slovo. Ale... Já to zvládnu. Nemůžu se rozčilovat nad hrou. Nad hrou by se člověk nikdy neměl rozčilit. Teda pokud ho ta hra vážně neštve, jo, to pak už... Jo, vlastně shift nesprintuje, shift způsobuje chození. Zapamatuj si to pixely a příště to možná přeskočíš. Spíš ne. No to je jedno. Můj největší problém v téhle hře, otevírání dveří, vůbec mi to nejde, nevím proč. Ok.
Skoro, ale ne. Skoro, ale vůbec. Fajné, tak proč ne, že jo? Zkusíme tam došoupat ještě tuhle druhou bednu. Jeď. Co je? Ta bedna je snad zasekla normálně. Ne, dobře, už to jede. A nesmí projet skrz, to by bylo celkem blbý. Nic. Hlavně, že to klouže sem a tam, abych to měl jednodušší. Díky, díky, díky. Tak fajn, tohle už bych mohl zvládnout, ne? Aha, tak já nemůžu... já jsem se... Zasek jsem se. Tak se pomalu... No. Takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Že dáte like, pokud jste si dobře zazpomínali na Half-Life 1. Sice vím, že jsem tam udělal spousty chyb, spoustu věcí jsem udělal špatně, ale na to nesmíte hledět, protože jsem prostě já. No a to je zatím všechno. Zatím se mějte a užijte si Half-Life 1.